prosím tebe, setkal jsem se s tím, že zaměstnavatel, nebo když vyplňujeme i my u nás v práci žádost o dovolenou, tak je tam kolonka, kde máme vyplnit místo, kde tu dovolenou budeme trávit. Vyplňuješ to místo, nebo přemýšlel jsi někdo nad tím? Nevyplňuju a zaměstnavatel vlastně nemá důvod, na základě kterého by to po nás mohl žádat, abychom mu sdělovali. A zase, když jdeš na Seychely, tak je dobré to tam dát teď. Ať ví, kde mě bude zachraňovat. To je pravda. Že? Proč to tam... No, spíš uvažuji nad tím, proč bychom tam ten údaj měli vyplňovat, anebo jestli ho po nás zaměstnavatel může legitimně požadovat. Situace, kdy to po nás mohl chtít, nebo kdy se to hodně diskutovalo, tak to bylo v dobách covidu. Mm-hmm. Protože v dobách covidu, a možná i teďka, teda akorát mě nenapadá příklad, kdybychom jeli do nějaké destinace a po návratu z té destinace bychom museli být nějakou dobu třeba v karanténě. Nevím, jestli nějaká taková destinace existuje nebo neexistuje, nebo vím, že po návratu bude nějaká doba, kdy ještě budu nějakou dobu pracovně nespůsobilý, přesně tak, děkuju. Jasně. A z toho důvodu do té práce nebudu moci dorazit. Tak v tu chvíli bych asi nemusel sdělat třeba to konkrétní místo, ale obecně lokaci a ty důsledky s tím spojené, jasně. Ale podle zákoníku práce platí, že pokud vím, že nastane nějaká překážka v práci, tak bych o té překážce v práci měl to zaměstnavatele uvědomit s dostatečným předstihem. Včas informovat. Jo? Takže asi konkrétní lokaci místo po nás ten zaměstnavatel chtít nemůže. Může to mít někdy nějaké třeba opodstatnění, a to zejména v situacích, a to souvisí s otázkou, Vojto, jestli mě ten zaměstnavatel může z té dovolené odvolat. Přesně tak. Odjedu, poletíte někam, může nás zaměstnavatel odvolat v takovém případě? Představte si tu situaci. Jsem na letišti, v letadle možná? Já už jsem v hotelu, já už jsem na all-inu. Na all-inu. dávám si ten drink na té pláži, mobil mám vypnutý, stlumený a večer se na něj podívám. 10 nepřijatých hovorů. 10 nepřijatých hovorů, přesně tak. Zatrne a teď co s tím? A teďka co s tím? Měl bych vyhovět, to znamená ano. Otázka je, jestli vůbec musí být dostupný. Tak, to je to B. Dvě typové situace, myslím si, že si to potřebujeme odlišit. Ano. Za situace, že to zjistím, že těch 10 nepřijatých hovorů tam mám, ozvu se zaměstnavateli zpátky a on mi říká, nebo tobě říká, Petře, zítra tě tady potřebuji, nebo nejpozději pozítří ráno. Fajn. A teďka otázka je, jestli já si musím zbalit kufry a musím vyrazit zpátky k tomu zaměstnavateli. A představte si, že ten zákoník práce je hodně krutý tady v tom. Protože ten zaměstnavatel mě z té dovolené dokonce může odvolat. A může tu chvíli znamená to, že balí kufry celá rodina? Záleží. Prakticky bych řekl, že to tak obvykle jako může být. Jestli rodina bude ráda, že tatínek odjede, a oddechnou si, možná rodina tam ráda zůstane. A pro ně ta pravá dovolená teprve začne. Ale nemusí to znamenat automaticky, ale pokud z nějakého důvodu teda mě zaměstnavatel odvolá, nebo zaměstnance může odvolat, tak já jsem povinen dorazit do té práce zpátky, ale ty náklady, které vznikly tím odvoláním z dovolené, tak je zaměstnavatel povinen tomu zaměstnanci proplatit. Ta zvláštní letenka, to, že musím nějakým způsobem akutně se přesunout, tak všechny ty náklady s tím spojené. Přesně tak, všechny Taxík, ty náklady. hromadná doprava. Musím preferovat něco z toho, to znamená, jako měl bych jet stále, jako jít tou nejekonomičtější cestou, nebo mám jít tou potenciálně nejdražší, ale nejrychlejší? Záleží, jak moc rychle mě ten zaměstnavatel potřebuje. Jasně, Když řekne, potřebuji tě ráno v 9, tak tím mi dává najevo, že si asi mám vzít ten taxík a nemusím hledět na cenu, nemusím jet městskou hromadnou dopravou. A teďka ještě otázka, jak by to bylo případně z náklady rodiny, nebo ostatními členy té rodiny. Pokud by se rozhodli teda, že odjíždí též. Přesně tak, jo, takže tam je otázka, jak se k tomu stavíš, co myslíš, ty letenky pro zbývající členy?
Tam bych řekl, že spíš na to nárok není a neměly by být hrazeny, nebo respektive zaměstnavatel by neměl povinnost je hradit, s jedinou výjimkou, a to bude nějaká, řekněme, osobní výlučná závislost na tom odvolaném zaměstnanci, to znamená, pokud je to jediný člen, řekněme, rodinné domácnosti nebo rodiny, kdo se dorozumí cizím jazykem, jsou tam další aspekty nějakého finančního navázání a tak dál. Jiný člen rodiny nemá jako přístup, buď jako veškeré bukování je na danou osobu, myslím hotelu a tak dál, všechno zařizuje, tak potom pokud tato osoba je vlastně zaměstnavatelem odvolaná, zase asi bych to měl sdělit zaměstnavateli, že tahle situace nastala, že ostatní jsou na mě v tu chvíli závislí a pokud budu já jako zaměstnanec odvolán, znamená to automaticky i jejich návrat předčasný. Tak si dokážu představit, že v takovém výjimečném případě by mohly být uplatňovány náklady i za ty zbývající členy. V případě jsem samoživitel, jsem s malým dítětem sám na dovolené, tak samozřejmě ty náklady měly být v tuto chvíli určitě proplaceny. A pak ještě ale další otázka, jestli na té dovolené musím být kontaktní. Jestli musím ten mobil mít stále u sebe a stále ho kontrolovat. V kontextu povinnosti možnosti nechat se odvolat z dovolené zaměstnavatelem bych řekl, že to vlastně do jisté míry zákoník práce předpokládá. Implicitně. Mlčky. Nějak výslovně to tam řečeno nemáme. Ale teďka je otázka, nakolik ta kontrola má být pravidelná a intenzivní, aby tím už tu moji dovolenou neomezoval moje soukromé aktivity, a aby tam nemusela být nějaká dosažitelnost v řádu několika minut nebo v řádu několika hodin, protože pak už si dokážu představit, že už by to inklinovalo i k tomu, že už by to byla možná nějaká třeba pracovní pohotovost. Jasně, ano. Jo, takže na to bych si dal pozor, jak toho zaměstnance moc omezím nebo neomezím. Ještě navíc v dnešní době, kdy řešíme právo být odpojen obecně nad rámec toho, kdy nemám pracovní dobu, čas dovolené, dokážu si představit, že zkrátka ten telefon jako mít nebudu s sebou a v tu chvíli zkrátka zaměstnavatel se mnou nespojil, ačkoliv se pokoušel a samozřejmě pak neřeším nějaké náklady ani odvolání z dovolené. Dobře, tak snad jsme do toho vnesli alespoň trošku jasno. Budeme rádi za vaše zkušenosti. Odvolal vás někdy zaměstnavatel z dovolené? Odkud jste se museli vracet a vypořádal se potom s těmihle náklady, které vám vlastně měl zpětně proplatit? Možná ještě poslední připomínka, Vojto, nebo ještě poslední zmínka, která mě napadá. V jaké situaci, kdy vlastně tomu zaměstnavateli vzniká ta povinnost hradit ty náklady? Protože je tam nějaké období, kdy on mi schválí tu dovolenou, a třeba já pak následně vyjedu na tu dovolenou, pak jsem na té dovolené, on mě odvolává, ale ta povinnost hradit ty náklady vlastně vzniká už i předtím, než na tu dovolenou vyjedu. Pokud on už mi totiž řekne a schválí mi závazně ten termín 2 týdny předem a určí mi tu dobu, nebo souhlasí s tím, že v tuto dobu já budu na té dovolené, to 2 týdny předem, tak já už jsem samozřejmě učinil nějaké kroky k tomu, abych na tu dovolenou vyrazil. Jsem si koupil letenky a pokud teda už jednou mi tu dovolenou závazně schválí, tak i to, že ještě na té dovolené nejsem a ten termín mi změní, zruší nebo nějak třeba oddálí, tak i to už je pro toho zaměstnavatele závazné a musel by případně hradit ty náklady, pokud k tomu dojde. Super, jo, je to tak, může to nastat i vlastně předem. Souhlas. Tak to jsem chtěl ještě doplnit. Takže mějte se krásně, užívejte dovolenou a užívejte léta. Mějte se hezky. Zase příště na viděnou.